the motherfucking best? Who the motherfucking best? Who the motherfucking best? Tak jo, takže my vás dneska vítáme u prvního dílu podcastu z garáže. Jsem tady já, Tomáš, tady společně s Romanem. Ahoj. Čau. A dneska vlastně natáčíme první díl, kde bychom vás trošku chtěli seznámit s tím, co vás čeká. Co vás čeká, co v těchto videích najdete, co tady možná i nenajdete. A jak to bude prostě pokračovat dál. Určitě jste si tady všimli našich fešáckých budíků. Sferáčka. Sferáčka, byl bych rád, kdyby nám tady někdo do komentářů napsal, z jakého je to přesného modelu. To si myslím, že by byla první zajímavá otázka z naší strany na vás. A teď se posuneme k těm tématům, který bychom tady, Romy, chtěli řešit. Tak rádi bychom asi to pokryli z nějakého většího celku, takže určitě se vám já i Tom tady představíme. A to se bohužel stane. A první asi bychom měli říct, co nás vlastně donutilo k tomu, že nějaký takovýhle kanál vytváříme a takovýhle video natáčíme. A za mě, podle mě, hrozně zajímavých věcí se děje okolo aut. Vždycky dělo a možná k pár aut a věcem máme co říct. A potom další věc je, že se točí spousta otázek a já jsem mýval spoustu otázek třeba ohledně zaměstnání, když jsem chodil ještě do zaměstnání. A ze zaměstnání už jsem utek, takže tomu bychom se taky mohli chviličku třeba pověnovat, protože vím, že to lidi zajímá. Rozhodně. Určitě někdy můžeme velmi krátce, když to nebude mít úplně souvislost, říct něco třeba o kryptoměnách. Ježiš, jako Bitcoin myslíš? Já jsem myslel spíš Dogecoin. To o těch jiných věcech, co mají budoucnost. Jo. Určitě. Určitě někdy zazní nějaké téma o ženách třeba. Ženy. Ty mají, s nima to jde špatně a bez nich by to šlo hodně blbě. Takže ty mají stejnou budoucnost minimálně u mě jako ten Dogecoin. Jseš tak krutej hned takhle ze začátku. Doufám, že to vystřihnem. Na to se napijem. Tak jo. Samozřejmě, já si vemu jenom teďko na chvíli slovo. Samozřejmě všechny tyhle ty podcasty a celý to naše povídání tady bude probíhat v naprosto uvolněné atmosféře. Myslím si, že pokaždý, když nám to ta situace dovolí, tak si tady k tomu otevřeme láhev nějakého dobrýho vína, samozřejmě červeného. A protože vody už jsme v korporátech pili dost, to nás prostě nebere. Vody je všude dost a mělo by nám to i trošku pomoct se jako rozmluvit a bejt tomu víc otevřený, zlepšit to tady atmosféru. V neposlední řadě bych taky hrozně rád upozornil tady na tu krásnou Ducati Monster S4R s motorem Testa Streta, což je mimochodem taky nějaký nickname, který Roman nějakou dobu používal na Facebooku. Dneska ho můžou spoustu lidí znát, ať to ví nebo to neví, jako Elektromana. Jo. Nebo Supermana XXX na Audi klubu, takže myslím si, že možná pár lidí, kteří se kolem těch aut motají, kteří se motají zejména kvůli koncernu, řešili nějaký problém na Audi, nějaký zámečky, vybíjení baterek. Tak už to můžou znát. Tak už to můžou znát. Můžou znát možná i tady tu garáž, v který se nacházíme a v který tyhle ty video natáčíme, že pár aut už se tady za tu dobu vystřídalo. Já bych si ten nick Testa Streta i nechal, ale byl tam samozřejmě požadavek, většina lidí neví, co to je, neuměla to vyslovit ani napsat. A co to je, Romy? Co to je? Vysvětli nám to. No tak, Testa Streta je italský motor od Ducati, určitý prostě druh, jo, takže já jsem si to kdysi ten nick zakládal, tak jako tím, že mám Ducati rád, tak jsem se tak jako ten nick pojmenoval, ale spousta lidem to samozřejmě nic neříká. A byly tam už jako několik požadavků, že to je blbě zapamatovatelný a že by chtěli nějaký jako lehčí jméno, zapamatovatelný lépe. A který by bylo i spojený s tím, co děláš. No. Jasně. No a co dělám? Kominíka. Takže Nick se jmenuje Elektroman. Tak tomu docela sedí. To ještě Tomáši ze mě do teďka dělá srandu, protože já jsem kdysi jezdil japonskou motorku
Jakou? Jen to řekni. CBR Hondu. A zakládal jsem si nick, ale tak to je prostě 15 let zpátky, vlastně na motorkáři.cz. A ten nick jsem si tam zakládal účelově jenom kvůli prodeji té motorky, takže tam mám založený nick prodám CBR a jezdím na Ducati, takže Tomáš se mi za to do dneška směje. Tak kdo by se nesmál. Je to poměrně netradiční nickname, ale samozřejmě se to dá chápat v té době, že to mělo jakoby tu stažnost. No, když máš tak rád Ducati, Romy, kolik na té Ducati tak nejezdíš teďkon za tu sezónu? Teďka za tu sezónu, no. Nemyslím, tuhle můžeš předchozí, nebo i tu předchozí, tu covidovou určitě. Takhle, vlastně když ty sezóny čas. Všechny sečteme, tak jsem objel barák dokola. A je potřeba říct, že nevlastní žádný Southport. No, je to taková spíš chatrč. Ale pet chatrč. No ne, tak samozřejmě čas není jezdit. Už moc jako, je to daný tím, že trošku se chci věnovat dětem a hodně té práci, no, hodně práci. Takže, jelikož se teda šťourám v elektronice, v autech, zajímají mě opravy hlavně koncernových vozů, do kterých teda počítáme Porsche, Lamborghini a Ferrari. Myslím, že tohle je přesně potřeba tady zmínit, že spousta lidí už tě může znát jako odborníka na ty koncerny. Co já bych rád taky zdůraznil, že samozřejmě ty při svým vytížení už se dneska nedostáváš na věci jako odblokuj mi rádio v jedničkový fáby a jiný prostě prkotiny, vyměň mi LED žárovku na osvětlení SPZ. To už prostě není dneska jakoby... No tak to oni lidi hodně rychle zjistili díky té hodinové sazbě, kterou si účtuju na těch autech, kde se něco vydělat dá, nebo kde ty lidi trápí opravdu reálně nějaký problémy. Že to auto třeba kompletně nejede, objeli si 2-3 dílničky a to auto nejede furt. Takže tam potom samozřejmě je to rozdílná práce a rozdílná klientela, takže občas ještě furt někdo přijde, tady určitě od nás z místní vesnice, s nějakou jednotkou z Peugeotu, nebo teďka nedávno tady byl. Francouzi. Uj. Mondie. No. Samozřejmě, sorry. Ale tak nějak se to samo samozřejmě vytříbilo podle toho, jak co vyhovuje mě a co potřebují vlastně ty zákazníci s těma koncernovýma vozema. No. No. Takže okay, já myslím, že jenom aby jsme to tady vypíchli, já myslím, že za poslední dobu mě hrozně zaujal ten příběh ty vyhořelý Q7, jo. Kde se k tobě dostal případ prostě auta, který bylo nějakým vandalem zapálený na ulici, na sídlišti před barákem. Ten majitel to zkoušel v jedno nebo dvou servisech, že mu něco opraví, každý na tom něco udělal, každý si za to prostě řekl nějaký, řekněme, ne úplně malý peníze, ale víceméně to auto poslal ještě do většího průseru, než bylo předtím, než se to dostalo prostě k tobě. A ty tady prostě na základě několika denního bádání všechno si dokázal dostat to auto do toho stavu, aby tady prostě nastartovalo a odjelo, což... Možná, když najdeme ještě nějaký fotky, taky můžeme dát do toho prostřihu, do toho videa. To klidně dáme, já to tam mám vlastně, myslím, že zrovna tohle to je na tom facebookovém profilu. No, ale to jako já osobně můžu říct, že jsme se na to byli podívat spolu, když nás vlastně ten zákazník s tím oslovil. On nás vlastně oslovil ten servis, že jo? To bylo nejvtipnější, okay. že nás oslovil servis, že by s tím potřebovali nějakým způsobem pomoc. A tam bylo ještě vlastně vtipnější to, že nás oslovili s tím, že potřebují pravděpodobně řešit imobilizér, že jim to auto je nastartovat. Jo, máš pravdu. A my jsme říkali, OK, to zvládneme na počkání. A my jsme tam dojeli a tam bylo auto rozebrané víceméně na kaši. A strandovní věc byla, že vlastně na tom autě nešlo nic. Šla jenom jedna jediná věc a to byl vlastně CD changer. Že? Jo, ten jediný se rozsvítil a jinak to bylo úplně mrtvý. Takže ten servis byl vlastně tak mimo znalostně, že si mysleli, že řeší imobilizér a přitom to auto bylo mrtvý úplně celý a vůbec ne z důvodu imobilizéru. A to se děje dost často, bohužel kvůli tomu know-how, který v České republice je, možná je i jinde takhle v zahraničí, já nevím, tam ten dosah a ty informace nemám, ale v Čechách to bývá bohužel dost často, že ty servisy na to ty znalosti nemají a to je vlastně jeden z důvodů plejtvání těm penězi toho zákazníka vlastně, že jo, protože
stejně jako tady ten servis, tak oni posílají pak jednotky, namátkově šahnou, řeknou, možná to je tohle. Věštecká koule. Pošleme to na opravu. Na druhé straně jsou úplně ty samý odborníci a řeknou, tak ty už jako trošku technicky tušej, ale jsou zdatní i finančně, takže cítí v tom nějakou příležitost, jasný. Že jo, takže řeknou ano, ano, my jsme tam nějakou závadu našli, my vám to opravíme, tak servis se zraduje, že teda už na to kápli a přijde jednotka, kterou jenom otřeli hadrem, prostě řekli, tady je zrepasovaná, nekomunikovala, cvaknou jí prostě do Audiny zpátky a ta samozřejmě nedělá nic, protože tam ta příčina problému nebyla, furt nejde nastartovat, že jo. No. Takže šahnou zas na něco dalšího a celou tady tu šarádu ten zákazník prostě finálně platí. No. Já jsem rád, že jsi se tohle tématu dotknul dřív, než bych teda čekal, ale myslím si, že i ta message, která by z naší strany měla zaznít, je o tom, že dneska se tady v těch servisech prostě stalo nějakým nepsaným a bohužel akceptovaným standardem, že ten člověk si tam to auto dá. Ta závada prostě není vyřešená a ten servis si za to účtuje prostě peníze a není to úplně málo. Hmm. Už jsme tady spolu viděli nějaký případy, kdy člověk měl půl roku auto servisu, nechal tam prostě 50+ a závada se vlastně do dnešního dne nevyřešila. Jo? Tam je potřeba zase zmínit, že ty pořád funguješ víceméně v tom režimu vyřeším, prostě zaplatíte. Platíte, nevyřeším, neplatíte. Nevyřeším, je to prostě volný. Což samozřejmě nese pro tebe riziko, ale zároveň je to ukázka toho, že víš, co děláš. Víš, jak těm problémům přicházet prostě. Tak já jsem to hlavně používal, vlastně když jsem začínal, protože jsem potřeboval nějak, ne ani ty zákazníky tak nalákat, jako vybudovat si nějakou důvěru, že jo. Takže mně se dělo to, že ty zákazníci volali a byli v úvozovkách vystrašený nebo už tak správně podezíralí, že, protože už to měli v X servisech a každý si něco naúčtoval a nechtěli se spálit znova, že jo. Takže logicky. Jim to nešlo udělat jinak, než jim prostě férově slíbit, hele, OK, opravím, zaplatíte, nebo opravím, neplatíte ani korunu. Takže takhle prostě nějak se začínalo. Platí to víceméně i do dneška 99% případů jako vyřeším a pak je tam nějaký to 1%, kde třeba se na tu závadu přijde a ten zákazník třeba přijde s tím, že už to opravovat nechce, že to auto radši prodá prostě s tou závadou. Že už je to značná investice. No, že už to prostě jakoby řešit nechce, takže potom v tom případě si samozřejmě účtu nějaký manipulační poplatek, nabíjení baterky, jakovýhle věci, které prostě samozřejmě sponzorovat nebudu. Ale víceméně se neděje to, že bych prostě na tu závadu nepřišel nebo že by se to neopravilo a teď to nemyslím ani tak jako z důvodu nějaký namyšlenosti, protože u spousta aut mě to prostě trvá taky hodiny. Jo, je to prostě spíš nějaká kombinace tvrdohlavosti. Já to vím ze všech nejlíp, že tobě to nedá spát a říkám to vždycky všem zákazníkům, když jedeme někam na výjezd nebo jedeme do nějakých spřátelených servisů, tak jestli tebe chce někdy někdo namotivovat, tak stačí říct kouzelnou větu, tohle už nikdy nikdo nedá dohromady. Tohle prostě nejde opravit a tohle nejde odhalit a tam já vím, že ty začneš jako dřít ještě víc hardcore, než to bylo prostě předtím. Nicméně trošku bych se asi vrátil jakoby na začátek. Úplně třeba ještě hodně let dozadu, kdybys nám řekl, kde si třeba začal cítit, že tě ty auta jako začínají bavit. No tak já mám vystupovat. Jako obecně prostě, že tě ty auta jako baví, ne třeba ještě jako profesionálně, ale obecně, kde jsi zjistil, že máš k ním ten vztah a že je to něco, co tě zajímá. Tak myslím si, že jako když se podívám takhle zpětně, tak mě asi vždycky zajímaly. Zapomínáš pít? Už jdu na to. Čau. Tak mě asi vždycky zajímala trošku jako rychlost. Mě nezajímaly jenom auta, mě zajímaly i vlastně což motorky. Což můžou potvrdit všichni, kteří se s tebou někdy svezli. Nebo policie České republiky. To naštěstí tolik, ne? Nemusíme kupovat toaletní papír, máme ty pokutové lísky. Jasně. Ale mě asi jako první začaly vlastně jako zajímat spíš jako motorky. Jo, kvůli rychlosti a tak a asi každýho teenagera, že jo, brali prostě motorky, nebo každýho ne, ale prostě
Bohužel musím říct za našich mladých let, to tak bývalo. Teď jsem chtěl říct, že v dobách, kdy se ještě normálně chodilo po diskotéka. Což už taky dneska není standard, tak nás zajímaly holky a motorky. A mě teda hlavně ty motorky. A pak to nějak vlastně přišlo i na ty auta. Tak jednu dobu jsem měl, víceméně jsem spíš preferoval ty motorky a jezdil jsem Škodou 125. A krásný bus. A motorku jsem měl vlastně na leasing nebo na půjčku. A preferoval jsem investici do toho, ale tak časem člověk samozřejmě zlenivý a už mu vadí, že zmokne a tak dál, takže... Že se na tom svezeš jenom půl roku. Že se na tom svezeš jenom někdy a to, takže mě začaly zajímat i ty auta. A nikdy mě nezajímaly, nebo já těm lidem, ty to víš, do dneška jako závidím tím, co ty auta vlastně nebaví, co to mají z bodu A do bodu B, tak prostě už šetří hroznou hromadu peněz. Oproti nám jsou hodně svobodnější, že jo, nevnímají spoustu zvuků, spoustu rizik, potenciálních investic, jo, někdy ta nevědomost je osvobozující. No. Jo, tady byste ve mně teďka nějakou, jako rozpoznali nějakou zapšklost, tak já jsem teďka po servisu Biturba, takže... Počkej, ale to byl jenom preventivní servis, ne? No právě. Tam nebylo nic vážného. No, tak... Bylo jenom, aby si se... I vyskákala husina teďka, jak jsi to řekl. Ale ne, já myslím, k tomu se ještě dostaneme. K tomu se taky určitě někdy dostaneme. No takže vlastně primárně takhle a tím, že jsem asi se narodil jako technický typ a mám vystudovanou elektroniku, tak jsem se v těch autech začal i šťourat, ale víceméně mě k tomu primárně vlastně namotivovalo to, že já jsem si koupil nějaký první lepší auto, hnedka po té Škodě 125 jsem si vlastně koupil Passata ve 4Motionu, což byl velký skok. Legendární TDI 81 kW B5, musíme říct, v sedanu Highlineu. Jo, no, nejelo to. To byla první věc, co jsem zjistil. Když jsi myslel už tenkrát, že to nejelo, tak dnešníma očima z toho Biturba by to byl ještě větší průšvih. No. Jo, to. Ale musíš taky ještě našim divákům říct, na základě čeho to nejelo, s čím jsi to tady měl možnost porovnávat. Jo, tak my jsme měli žena moje, tenkrát ještě přítelkyně, ani nebudu zmiňovat, kolik je to let, ale v době, kdy vlastně tady všude jezdili právě jako 120 a Žiguli, takže na moje už měla 1.8 turbínu v oktávce a proti tomu ten pašík byl jiný. No. Tak samozřejmě byl těžší, bylo to 4x4, to se prostě všechno projeví, byl pohodlnější. Ta oktávka lepší. Byla teda 110 kW. 110 kW, no. 150 kW. No. Hmm. Já si pamatuju, že jsem se v tom svez jako poprvý, úplně právě z té Škody 125. Tak jsem si říkal, že to je nehorázná raketa, na co se vlastně dělají silnější auta. Že nikdo víc nepotřebuje. Že nikdo vlastně víc nepotřebuje. Což dneska vidím tou optikou jinak samozřejmě, ale jo, tak zejména pro tu Škodovku to samozřejmě bylo průkopnický auto, který už nějak jako jelo a brzdilo, no. Ještě nezatáčelo, ale brzdilo a jelo, no. Dalo by se říct. Tak tam už můžeme udělat prostřih, že já takový auto pořád do dnešního dne vlastně jako druhý auto v rodině a můžu jenom potvrdit tvoje slova, že dneska se už to auto posunulo přesně do té sféry, že se dá koupit za pár peněz, dá se za pár peněz servisovat a pořád, řekněme si, v téhle cenové kategorii je s tím prostě fantastický svezení. A jo, ten motor to strašně předběh. Ty servisní náklady a tak dále jsou tam jako vtipný oproti těm moderním autům, který ne vždycky vůbec jedou tak, jako vlastně ještě jede tady ta turbína. No. Ok, takže jsi koupil Passata v 81, řešil si, že se to moc nehejbe. A tam právě tam to víceméně jakoby začalo, jo. Vůbec ta komunikace s těma servisama. Jasně, nějaký vůbec autorizák tam proběh. Autorizák proběh, vůbec prostě potřeba opravit nějaký věci, co tady nikdo nedokázal, že jo. Prostě pro spousta těch servisů, já jsem si do té doby myslel, že prostě to auto přivezete do toho autorizovaného servisu a tam budou ty frajeři, který vám s tím prostě byť za ty prachy, který za to chtějí, za mě nekřesťanský, takže vám s tím vlastně jako pomůžou a ten problém vyřešejí. No. A už před těma dávno lety jsem vlastně narazil na to, že to tak úplně není. Jo, takže
Takže vlastně ono to začalo víceméně už i u té oktávky, jo, kdy třeba jsem ještě jako mladý smrad šel vyměnit vůbec baterku, jsem říkal, to zvládnu, vyměnil jsem baterku, no a auto jsme nastartovali a ono začalo houpat na volnoběh, že jo. Tak jsem říkal, ty jo, takže telefoná do Škodovky a tam mi zkušeně řekli, hele, jezděte 100 km, ono se to spraví. Nespravilo. Překvapivě. Neznám nikoho, komu by se takhle spravovalo auto, ale dobře. A tak jsem jim volal znova, oni říkali, dobrý, bude to muset k nám na diagnostiku. A já už si tu cenu nepamatuju přesně, ale jestli mi říkali třeba 4000 korun nebo prostě něco takového. Dobře, ale je to třeba 15 let plus, že jo? No, no. A já jsem tenkrát jezdil služebně prostě do Německa jednou za čas a našel jsem tam vlastně nějakýho frajera, mimochodem Čecha bydlícího v Německu, který, já nevím, za 2500 prodával vlastně VCDS o diagnostiku, že jo, nebo nějaký vaga. Tak jsem říkal, hele, to je vlastně pod cenou toho servisu, tak proč to neskusit a nekoupit si vlastně... Pod cenou myslíš jako za jednu tu diagnostiku? Za jedno to spravení toho houpavého volnoběhu. Jasně. Jo, říkali prostě, tak já jsem říkal, tak to risknu a koupím si prostě tu diagnostiku a zkusím to sám. No a tam mi to začalo víceméně nějak docházet, protože s tou diagnostikou jsem se během vlastně hodiny naučil zacházet a během druhé hodiny jsem si vlastně nakalibroval klapku. A hledal jsi si k tomu ještě nějaký návody? Jo, tenkrát nic nebylo. Ne. Tenkrát to bylo o tom si sednout do auta a já si... Počkej, teď za důležitá otázka, už byl tenkrát Google. ne, to byly jenom takový ty blbosti jako Apple a tak dál, ale... Nějaký Yahoo. No, právě. Ty, co by nevěděli, co je Yahoo, tak si to vygooglete. OK, jako umím si představit, že tenkrát asi nebylo jako všechno úplně přístupný, ale furt, nebo to byla asi taková ta doba, kdy začínaly fungovat různý ty fóra, jako Audi klub, VW klub, že jo. To nějak začínalo, no, to, nebo Diesel začínalo, Power, ono to asi nějak věci. Takhle jako trošku běželo, ale tady možná to je důležitý bod zmínit, myslím si, že to je něco, co mě provází do dneška a co spousta třeba těm klukům v těm servisům chybí, bylo, že já měl třeba toho Passata, za kterého jsem tenkrát dal 250 tisíc, který jsem měl půjčený a byl jsem prostě těsně po studiích, takže pro mě 250 000 prostě byly velký peníze. Jsou to, pořád dneska jsou? Jsou to markantní peníze i dneska, na tož prostě pro mladýho smrada. No a když jsem se vyřádil na té oktávce, tak jsem s tou diagnostikou samozřejmě pokračoval na tom Passatu. A třeba jedna z věcí, která mě tam trápila, bylo, protože jsem potřeboval zvednout volnoběžné otáčky, protože tam byly prostě nějaké vibrace. No a teď mi nikdo nebyl schopný odpovědět na fóru nebo prostě najít, jestli já tu hodnotu těch otáček můžu nacpat do té řídící jednotky během toho běžícího motoru. Třeba, že jo? Aha. Jo? Tak mi nezbylo nic jiného, než to prostě zkusit. Jo, prostě na riziko vlastního motoru. Na vlastní riziko prostě vlastního motoru, auto za čtvrt míče. Na jiný motor bych neměl, samozřejmě, že jo, prostě by to bylo... To jsme neměli nikdo. Prostě by to byla jako dramatická ta, no, ale nezbylo nic jiného, než ty otáčky tam zadat, ten enter zmačknul prostě a s překvapením prostě s rohlíkem na ksichtě koukat, jak to fakt zaběhu mění ty otáčky a... Ale byla to nejdelší sekunda? Ne, nebyla. Ne. Napadá mě ještě 7 dalších asi, jo. To nám povypráví třeba tvoje žena někde. Snad ne. Moje taky snad klidně. Ne. Dobře, byla to nejdelší sekunda, přemluvil si mě. A, no a takhle vlastně, to jsem chtěl zmínit, že dneska to asi chybí, nebo mají ty kluci dneska takovou připosranost. A stává se mi to z těch servisů, že mi zavolají a řeknou na věc, kterou třeba já jsem taky nikdy neviděl, že hele, a co se stane, když tam zadám tohle, jo? A prostě vždycky jim říkám, chlapi, buď to vím a samozřejmě jim poradím, anebo řeknu, to jsem ještě nikdy neskoušel a hold, vám nezbyde nic jiného, než to zkusit a když to prostě zmrtvíte, no tak to na svoje náklady a na svůj čas nějak dá dokupy, no. Dobře, takže jsi si začal tyka s VCDSem, jezdil si Passatem. U toho Passatu potom ještě probíhaly jako nějaké vylepšení nebo nějaké změny na tom autě? U Passatu spousta, samozřejmě tam se dávala turbína, vstříkovače, dával se tam nějaký čip a tak dál, takže nakonec toho bylo, řekl bych, velmi schopný auto, který
pořád ve čtyřkole, v tvým případě je potřeba říct, že to bylo ve čtyřkole. Já už jsem od té čtyřkoly vlastně nikdy necouf, krom služebních aut, to asi na samostatně. Tady jednoho kabrioletu, jo, tak jako druhý auto do rodiny, ale jako to hlavní auto, to prostě, nevím, no, kdo si to v zimě vyzkouší a kdo si zažije pár těch průšvihů, že potřebuje obět nějaký kamion. U té čtyřkoly já musím právě zmínit, že nesčetněkrát jsme se o tom spolu bavili. Ze začátku já jsem prostě typický Čech. Možná se jednou, dvakrát za rok jako podívám. To znamená kombík ve dvou kole. No, samozřejmě v manuálu, jedna šestka v LPG. Ideálně. To by musela být filtská jedna trojka LPG. Vždycky mi to přišlo jako dobrý, když prostě jedeš, dostaneš se do těch podmínek, OK, jezdíš desetkrát za rok nahory, OK. Ale přišlo mi to zbytečným, protože ta čtyřkola sebou nese nějaký vyšší servisní náročnosti, že jo. Nese to ve spoustě případů sebou i nějakou zvýšenou spotřebu. Pro mě to vždycky bylo takový, když si to jako srovnám, že mi to za to tolik nestálo, že těch účelů na použití z mýho pohledu tam nebylo tolik. Ale ty si mi přesně správně vysvětlil, že jedenkrát za rok se můžeš dostat do té krizové situace, kdy třeba tvoje žena veze tvoje děti prostě do té školky a kdy ta čtyřkola a dvoukola to odděluje od toho, jestli to zvládneš a nezvládneš, samozřejmě. Je to kritický, je to special situace, ale tam ten rozdíl 1-0, jestli máš nebo nemáš, je naprosto dramatický a naprosto kritický. Takže na tom já jsem určitě pochopil, že je to potřeba. A stejně tak je potřeba si říct, že jsem to pochopil i na tom, že když se dneska bavíme prostě o autech, který mají nějaký vyšší výkon, 250 koní plus, prostě tady řeknu, tak tam už to bez té čtyřkoly prostě vůbec nemá smysl, že? Měli jsme tak nějaký smysl to má, ale je to v nějakých dálničních rychlostech, kdy to auto už nehrabe a začíná nějak rozumně předjíždět, ale jinak tam ten výkon vlastně člověk si tak neužije, no, protože no. To nepřinese na silnici, ztrácí si tam ten zátah. Měli jsme tady loni toho překoňovaného Golfa, že jo, ten měl hodně GTA-čko. Za 300, možná ke 400 koním, hodně upravený, ale tam si fakt otevřeně musíme říct, že první tři kvalty vlastně znamenaly jenom pořád hrábě na přední kola. Je to možná jako nějaký street credit to má, že to vypadá jako, že to furt hrabe, ale reálně na tu radost toho ježdění tam vlastně není. Vypadáš jak i styl při předjíždění, no. Furt to hodíš po silnici je. A furt scháníš jenom prostě nějaký koukáš gumy. Koukáš vystrašeně, než ten, který ho předjíždíš. Ne, no, jo, samozřejmě. Ono taky, asi když jsem s těma čtyřkolama začínal, což je zase nějaký desítky let zpátky. Nebudem to počítat, to jsme si zakázali. Tak taky bylo víc sněhu, jo. Tak to je první věc, jo, že prostě já jsem si tu čtyřkolu nějak zase slíbil. Ale globální oteplování tady nebylo v plánu. Ne, ne. Tak to vynecháme, ale tam vlastně jsem si tu čtyřkolu nějak slíbil, když jsem jezdil právě s tou 120. A vždycky jsem s ní někde skejsnul. Vždycky, já vím, že polovina Čecháčku říkala, že to vyjede všechno. Ale nevěde prostě o to. Takže párkrát jsem zůstal v nějaký takovýhle situaci. Já vím, že všichni řeknou, že to je jenom o řidiči. Já bych neřekl, že jsem úplně plonkový a neumím řídit, ale tak jsem si říkal, že se do těch situací už dostávat nechci. A pokaždý, když se dostaneš do nějaký krizové situace, ať už že teda nemůžeš někde něco vyjet, předjet prostě, tak jsem si jako říkal, že do toho ty servisní náklady... Předjet není vždycky úplně krizovka, Romy, jo? Tak, já vím, jak pro koho. Jak pro koho. Jak já jsem chtěl říct, jak kdy, ale spíš jak u koho. Tak jsou věci, které jako do toho investuješ a jsou věci, které ne. A každý investuje do něčeho jiného. A já měl teda vždycky štěstí, že mě se na té čtyřkole nikdy nic nepokazilo. Takže já to vnímám jako spolehlivou věc a samozřejmě je tam nějaká vyšší spotřeba, ale zase když to rozpočítáš, tak to není nic brutálního. Není to nic drastického. Ne, tam si každý vlastně musí říct, co chce a já myslím, že k tomuhle výběru čtyřkola, dvoukola se ještě potom později v nějakých dílech jakoby dostaneme. Možná něco natočíme. Co je tam výhoda, co tam není výhoda. Tak můžeme pokračovat dál, takže si měl Passata, vyšlechtil si ho, bombice. Už to začalo trošku jako na tu dobu, jo, na tu dobu to nějak bombice pro mě určitě byla. Nějaký software tam taky proběh? Úprava softwaru samozřejmě, no. Tak ono se to postupně, jako on člověk asi,
Já jsem chtěl říct zase každý, ale teď se vždycky musím uvědomit, že teda každý nemá, ale tak začne přidá nějaký koně, jezdí s tím 3 měsíce, půl roku, za prvý zjistí, že ty koně přidat jdou, má je z toho nadšenej, za druhý se na to začne zvykat, takže prostě pak chce přidat zase nějaký koně, jo. Kdo by nechtěl. A je to takový nekončící příběh, no, pak když přidá koně 3x, tak musí přidat brzdy, pak když přidá brzdy, přidá spojku prostě a nakonec je z toho takovej... U tebe to vlastně obsahovalo tak nějakou keramiku na nějaký obložení. Jo. Větší brzdy. Všechno se tam muselo předělávat, protože on to samozřejmě přestane ty věci postupně stíhat, no, jak na to nejsou úplně stavěný. No. Takže tam už to musí být trošku koníček, abys vlastně cpal peníze do takovýchhlech věcí. Tak je potřeba říct, a bavili jsme se o tom zrovna nedávno našim divákům, že tvůj jezdecký styl není úplně jet na spotřebu na 6, 72 km v hodině a tak držet tam nějakou ekorelí. Hodně taky stárnu, takže ten blíží se to prostě... Ty teď myslím, že se to zhoršuje nebo zlepšuje vlastně. Jsi teď v nejlepších letech, to tady nevyprávím o stárnutí. Jo. Takže určitě nějaký způsobem zpomaluju. Aby jenom diváci věděli, 50 ještě nebylo. Takže... ještě mi rok chybí. No, tak je to jiná kulatina. Nemusíme zacházet do podrobností. Takže ten koníček to nějak byl, ale vlastně postupně tady s tím se vezlo to, že začneš právě řešit ty pokročilejší věci, že jo? Na starém autě co řešíš, jo? Že ti někdy něco vybruje, neřešíš a řešíš, až když ti to sežral do všechen volej a nebo znenastartoval, že jo? Jasně. Pak když máš nějakého takového mazla, tak potřebuješ přesně nějaký úpravy a tak dál a najednou zjistíš, že to umí pár lidí v republice, zjistíš, že právě to, co si... Pár lidí to umí kvalitně, že jo? Pár lidí to umí kvalitně, on je takhle, to je pravda, jako nabízí to každý druhý, jo, ale pak vlastně přijedeš a zjistíš, že realita je někde jinde, nebo kdybys přijel a zjistil to, tak by to bylo dobrý, ale ono přijedeš, zaplatíš a odjedeš, že jo? Jasně, no, takže je tam ta placená zkušenost. Až v té poslední fázi to zjistíš. No a to byla určitě věc, která mě třeba motivovala jako někdy teďka v těch posledních letech k odchodu z toho vlastně z toho zaměstnání, protože i třeba takhle v tom pokročilejším věku, když jsem chápal, že... Žádný pokročilej věk. Tak nemůžeš... Zkušenější. Tak, že když už to jako pochopil a prokouknul. Jo. Tak jsem zjistil, že třeba právě ty lidi, kteří opravdu umějí, tak nejsou v těch autorizovaných servisech, to jsem zjistil poměrně brzo. To prostě zjistíš po 3 návštěvách, jako jo, když nejseš úplně teda mimo. A takhle, ještě určitě existují i pár odborníků, který někdy v nějakém autorizovaném servisu je, abych to úplně nepaušalizoval. Ale jsou to jednotky případů a zcela výjimečné. Jsou to určitě jednotky procent, jo, ale abych je zase neházel všechny do jednoho pytle. Takže tady to vlastně na to zjistíš, na to narazíš, to mně přišlo prostě hrozně zajímavý. A že vlastně, když někam, kde platíš 1500 za hodinu a tam ti to dohromady nedají, a pak když někam, kde zaplatíš 5 kilo za hodinu a tam ti to dají dohromady v fůzovkách na počkání. No, takže tohle mně vždycky přišlo hrozně zajímavý. Ale chtěl jsem říct, že i teda v tom zkušenějším věku jsem teprve rozpoznal, že vlastně to samé se děje třeba i na těch prémiových značkách. Jo, jako je Porsche, Ferrari a tak dále. Takže k tomu víceméně spolu jsme se dostali nějakou praxi a nějakou spolupráci. To taky nějak zkomentujeme určitě v příštích dílech. No. Vlastně těch servisů, takže jsem se tak nějak začal uvědomovat, že prostě mám nějaký technický skill v tom elektru. Začal jsem si uvědomovat, že je to nějaká výhoda, protože prostě ty lidi v těch servisech často ten technický skill nemají, anebo si myslí, že ho mají a nemají ho, což je úplně ta nejzajímavější varianta. Jako vždycky, Romy, si myslím, že tam musíme zdůraznit to, že ty lidi jsou tam bohužel strašně podhodnocený. Jo? Já se tady nechci prostě bavit v nějakých reálných číslech, ale každý si tady může prostě otevřít jobs.cz, dát si tam prostě mechanika v nějakém autorizovaném servisu jakýhokoliv koncernu nebo všeho a vidí, v jakých finančních rozpětích se ty nabídky prostě pohybují. Už z toho to vychází, že každý
Kdo tomu rozumí a ví, co dělá, tak si prostě otevře svůj biznis, protože ví, že si je tam řádově schopný dělat trojnásobky bez nějakého super jako velkého snažení. Že? No, já bych ty násobky ještě přidal popravdě, jo, ale je to beru tak. To v průměru, neberu ty nejlepší z nejlepších, jasně, že jo, ale prostě každý si řekne, že aby tam vraždil 180 hodin prostě měsíčně za nějaký takovýhle peníz, dobrý, s jistotou, že 10. to jakoby přijde, ale ten potenciál na ten růst v tom soukromém sektoru je prostě úplně jiný. No. Je to tak, je to tak. Takže je to určitě tím daný, já si myslím, přestože nejsme, nebo já se necítím, že bych byl nějaký odborník na autorizovaný nebo neautorizovaný servisy, ale já myslím, to, že už se jako klidně můžeš cítit. Víceméně možná, jo, protože už jsme jich poznali jako hodně. A je třeba tady říct, že i dneska jsi v situaci, kdy ti ty autorizáky prostě volají věcma, který oni s originálním vybavením, se všema schématama a podobně si nejsou schopní prostě poradit a zavolají tobě, aby si jim s tím pomohl. Jo, čas od času, jo, tak jsou to spíš ty případy, kdy třeba tam má auto třeba kamarád toho servisáka nebo majitele nebo něco, tak v tady těch případech to udělají. Jo, jinak oni zase si myslím, že z důvodu toho, že se tak nesnažej, takže když to jim to prostě nejde popravit, tak to prostě neopravujou. Jo, vrátí to tomu majiteli, takový auto se nám sem taky dostali, že jo, naposledy. A je tady nějaký všeobecný názor, že a oni to tam tak jako střílí, jako z pozice nějakých měničů. Přijdej se závodou oka, vyměníme tohle, dobrý, za 20 nepomohlo to, zkusíme tohle za dalších 30 a podobně. Spousta lidí to haní a já tomu jako hrozně rozumím, jo? Protože by se mi taky nelíbilo vyhazovat prostě vysoký 10 000 a nemít to vyřešený, ale znova se vracíme prostě k tomu, že ty lidi jsou tam nějak finančně ohodnocený a to už prostě dneska určuje level těch lidí, jejich nějaký skills a jejich nějakou chuť se rozvíjet a nějak se nad tím prostě víc zamýšlet. Jo? No určitě jo, určitě to na to nějakou roli hraje. Já bych řekl, že to je ještě bohužel v pitomý kombinaci s těma mladšíma generacema, který už mi přijdou takový pohodlnější třeba. Zase nechci to nějak paušalizovat. Jako, není to platný úplně na všechny, to si musíme říct. Jo. Že jsme viděli i jako spoustu mladých kluků, který ví, co dělají a rozumí tomu principu, ale tak, většinově to bohužel prostě nefunguje. Ne? Jo, tak však to je pár případů vlastně, nebo pár příkladů, jenom když jsme se bavili třeba, že jo, s šéfem vlastně školení od Porsche, tak to byla třeba věc, která mě zrovna zajímala, že jo? Že jsem říkal, hele, dobrý, co ty technici jako mají zájem nebo něco a sám ti řekne, že jo, hele, 90% z nich kouká, když už na hodinky, když bude v obě, tak koukají z okna. Když prostě, se půjme žrat. A mají to. No. A tak ono to tak jako bylo asi, řekl bych, vždycky, ale přijde mi to procento jakoby dneska větší a nejenom u těch aut, prostě jakoby vnímám, že třeba, nebo myslím si to, cítím to tak osobně, že třeba v té naší generaci, nebo i možná v tvojí generaci, jsme stejná generace, ztracená. Takže jsme do toho byli takový jako zapálenější. Já neříkám, že to je dobře, ztratili jsme s tím určitě prostě kus velký života, ale... A spoustu hodin na internetu. To je potřeba říct. Spoustu hodin na internetu. Tak vůbec prostě u něčeho opravdu prosedět, u něčeho komplikovaného třeba jako 1000 hodin, jo, prostě když řešíš nějakou, teď nemyslím nějaký jednotlivý auto, jo, ale dostaneš nějaký případ, který chceš vyřešit, protože zjistíš, že ten potenciál tam je, že se ti vozilo 10 lidí a že by bylo fajn, kdybys to třeba uměl. No a teď se do toho prostě musí zakousnout a jet, jo. A teď se ti to nepovede poprvý, podruhý, máš z toho nějakou reklamaci, prostě musíš pro to udělat ještě něco extra, nikam dojet. A je to extrémně otravný, jo. Ale přesto prostě z nějakého důvodu, ať už je to finanční cíl, osobní cíl nebo cokoliv, tak seš v tom vlastně zakouslej a snaží se to nějak jako prolomit. Jo. Já bych tady rád řekl a samozřejmě nechci dělat nějakou reklamu, jo, ale v našem nebo v tvém případě je to hlavně o tom, že to chceš prostě prolomit, že to prostě chceš vyřešit a mentálně tě tíží něco, když sem prostě přijede auto, který ty jako nevyřešíš nebo nezlomíš.
A to spousta lidí nevidí a některý se potom prostě třeba při té finální cenovce jako tváří, ale reálně, kdyby si jim tam započet úplně všechny hodiny, které si s ním stvářil, tak tu fakturu nezaplatí to, prostě nikdy v životě. To ani nejde, jo. To jsou tady ty typické faktury, které tam tu cenu prostě vystřelit nemůžeš. Jo. To prostě je nereálný. A bavíme se o tom, že ty si tady s tím autem hraješ prostě ve 3 ráno ještě, že jo, a koumáš nad tím a přemýšlíš, a to jsou věci, které by nikdo nezaplatil. Ale ty na rozdíl od ostatních k tomu přistupuješ tím, že si zlepšuješ svoje know-how, zlepšuješ si prostě ty skilly toho porozumění a OK, tak do toho zainvestuješ 50 hodin, který nikdo nezaplatí, ale když to auto prostě přijede po druhý, po třetí, tak ty už budeš jakoby chytřejší a vyřešíš. Jo, takhle. Jo? To mě vlastně víceméně naučil, no, těch posledních pár let tady ten život, že to prostě takhle jako funguje, nebo mám pocit, že to takhle funguje. Ale hlavně tě to naučila ta nezdolnost v tom, že neakceptuješ to, že nevíš, čím to je, že chceš to najít prostě. Ono chceš to je trošku jako na druhou stranu i prokletí, jo, protože pak přesně. Pak seš s rodinou na dovolení a teď furt jakoby bádáš, jo, a žena tě sprdne, že zas nad něčím přemýšlíš, takže to určitě prokletí, to je jak ty auta, no. Někdo to má z bodu A do bodu B, koupí si prostě novou fáby a je nejspokojenější, protože prostě není nic. A někdo slyší rechtání šroubku na kole. Tak to prostě je. Tak já jsem chtěl ještě říct jednu věc k těm, že ty jsi to tady zmínil, jo, že ty zákazníci, že někdy na tu cenovku koukají. Já musím říct, že zase to je možná daný tou hodinou, sazbou, typem aut, že mám na ty zákazníky docela jako štěstí, jo, nebo prostě, že jsem si vybudoval nějakou takovou klientelu. Dneska se hodně těch zákazníků ke mně dostane z toho důvodu, že už o mě nikdy slyšeli, buď to ke mně... to na doporučení. Je to buď to na doporučení, nebo auto ke mně nějaký předtím přivezli, tak chtějí přivízt i další, nebo tak. Takže já znova z 99% s těma zákazníkama a s platbama problém nemám. Jo, nediví se jako ničemu. Jo. Občas jednou za rok přijede nějaký hnidopich a řekne, platí a řekne, taky bych chtěl mít takovýhle peníze, jo. Loni jsem jednou takovým odpovídal, jsem říkal, kup si prostě tady ten programátor za 1000 euro, zavři se do garáže a ale klidně můžeš dělat. Myslím si, že tě nikdo nepřiváže za nohu, jo, takže to asi jo, to občas někdo takovýhle je, ale jako z globálu musím říct, že jsem pozitivně jako překvapený třeba z těch zákazníků. Jinak musím slíbit určitě divákům, že na téma cenotvorby a obecně, jak to řeší v tom biznesu, určitě nějaký díl uděláme, protože oba dva vnímáme, že v našem okolí je spousta šikovných lidí, jakože ne šikovných, ale jako enormně šikovných, zejména kolem aut, ale jenom prostě nedokážou správně nacenit svoji práci nebo správně nějak jakoby selektovat to, co má smysl, tímhle se budu zaobírat, tímhle prostě nemám. A to si myslím, že je prostě pro každého taky důležitý vědět a mělo by to být jednou těch základů, pokud někdo přemýšlí o tom biznisu, tak jak ty ceny dělat. Uvidíme, jestli se nám to, teď si to úplně v rychlosti nedokážu moc prakticky představit, jak bychom to v tom dílu, aby to mělo nějakou teda pro ně vlastně hodnotu, ale to je jedno, to je vlastně vedlejší, ale víceméně chci tady to jakoby potvrdit a měli bychom něco takového, si to můžu nazvat osvětou, udělat, protože je potřeba tyhle ty kluky udržet prostě v tom biznisu, jo, a když ty kluci vlastně, protože znám takový případy, že jo, který se pohybujou na hraně, anebo už prostě odešli třeba zpátky do zaměstnání, protože si nebyli schopní třeba dostatečně vydělat, anebo bohužel tou špatně zvolenou klientelou je to úplně prostě ukamenovalo. Jo. Ale mě je tam důležitý říct, že ty kluci jsou šikovní, mají nadstandardní znalosti, nadstandardní schopnosti, ale bohužel to prostě teďkon skrz nějakou cenotvorbu a time management a podobně nejsou schopní dotáhnout do nějakého fungujícího celku. OK, tak zpátky k tobě, takže B5 vylepšená, vysovtěná, všechno paráda, začalo to lítat. Jaký byl další krok? Pak jsem přidal DPFko, AdBlueko. Sám si to domontoval, jo? Aby si to pak mohl vyprout. To za mě vymysleli jiný inženýři. Takže já se za to stydět nemusím, ale... Dobrá biznisová strategie.
Ne, tak já to udělal, tak mám kamaráda mechanika víceméně. Havlíčko a Brodu, tím toho zdravíme. Však ty už ho taky znáš. Jasně. Ten si mě dělá vždycky srandu, že já vždycky všechno jako vytuním, opravím od servisu a pak to prodám. Takže B5 jsem prodal. No, samozřejmě. A s žádným velkým vývarem? To se asi počítat nedá, to jsem ani nikdy jako neskoušel, samozřejmě. Tak radši. Tam opravdu nateklo víceméně spousta dílů novej, nebo většina nápravy, tlumiče, prostě všechno v originále, jako takže... Jseš fanoušek, takže to nějaký kačky stálo a něco to chtělo, no. Stálo to většinu mých kaček, ale to ty znáš moc dobře. Tak o to mi nevyprávěj. Ty jsi měl bohužel víc aut než já, tak... Bohužel, bohu dík. Aspoň něčeho jsi mě předhonil v množství. Já jsem neměl úplně čas jenom na auta. Ne, to si dělám srandu samozřejmě. Ale takže to prostě, tam se zisk neřeší, to znáš, nebo nejde řešit, že jo, to auto. Ne, nejde, to ti nikdy nikdo jakoby nezaplatí, že jo. Většinou to bejvá, že když člověk si to udělá, tak to dělá s tím pocitem a s tím plánem, že to několik let bude používat, aby si to užil, že jo, to co si do toho nainvestoval, což si myslím, že se v tom případě asi stalo. Jo, jo, jo. No, takže, a potom jsem utekl Audi rovnou, no. K Audi, no. Jsem prostě pochopil, že tak ta technika byla stejná. Kvůli kvádru. Jo, další Passat už neměl smysl, protože neměl takovou nápravu, měl Haldex a tak dále, takže ani už se mi jako tak, jak to jako nelíbil. A já jsem teda takhle primárně... Je třeba říct, že u B5-ky byl ještě Torsen teda? Byl Torsen, ano. Jo. Což je tvůj preferovaný pohon čtyřkol? Poctivá čtyřkola, no to je jediný. Jasně. Ne, tak nutno říct, že teďka vlastně ty poslední Haldexy fungují taky dobře, že jo, že... Dneska už to na kameru můžu říct, jsem služebním superbem tahal skány. Asi už je to promlčený. A fungoval. Ten Haldex už je promlčený určitě v servisu někdy. To auto furt jezdí, já ho potkávám. Jo, takže. Jo, jo. Ale nepozná, že je ve dvou kolem. Nepoznám, jestli je tam nový Haldex. Nebo jestli chodí jenom popřední. Takže ne, byl jsem z toho třeba překvapený, že to... si myslím normálně smrtelníkům a pokud to auto člověk to by nikdo neuvěřil. Netestuje do extrému, tak to vlastně stačí. Je tam spíš dneska, nebo pro mě jako uživatele bych vnímal jako otravu, že musíš dodržovat nějaký výměny voleje a tak dál, který samozřejmě v tomto Torzenu bys ho měl vyměnit taky, ale prostě není to po nějakých 30 000 kilometrech. Ale bavíme se tady o 60, takže něco na úrovni výměnu oleje v automatu, což dneska doufám, jako každý trošku rozumný člověk udělá, tak jako jestli k tomu máš nějaký nízký jednotky 1000 jako přidat za výměnu tohohle voleje, tak už to není tragické. No tak já myslím, tak já už se tomu Haldexu jsem se nikdy nevěnoval, ale myslím, že to je 30 000. Dneska nebo něco takovýhle, že to bývalo 60, dneska už je to pokrácený, okay. Ale jasně, není to nic, co není by to asi... Není to 10 000, že jo? Není, ale víceméně zase ty v dobách, kdy já vybíral Quattro, s Torzenem a existoval jedničkový Haldex, tak to byl prostě dramatický rozdíl. Jo. Dneska bych to tak dramaticky neviděl a sám jsem viděl u toho Superbu, že to funguje dobře. Ok, takže tahle volba tě teda dovedla k A6C6? Ne, ta mě dovedla k A4B6 a víceméně paralelně, protože my jsme měli vždycky dvě auta, že jo? Jedno jsem měl já a jedno měla žena. Takže jsme měli třeba Audinu, Škodovku, Volkswagena, Audinu a nějaký takovýhle prostě kombinace, ale víceméně jsem nikdy neutekl od koncernů někdy jinam. A od čtyřkoly. A od čtyřkoly, no. No. Takže jsem si nestihl zkusit toho Bauráka, teď už jsem na něj zase starý. On to si promrhal hodně. To jsem... No. Legendárně spolehlivý X-Drive, to by se to líbilo. Ano. Ok, takže B6. Co v tom bylo? B6, no, tak to byla 1.8. Turbína, to nejsilnější, co se do toho dávala, takže 140 kW. Tam se bohužel nedávala ta 165. Jako třeba v TTčku, nebo? No, nebo v S3. A no a šlo to víceméně hnedka na čip, protože prostě z toho otuněnýho pašíka to zase nejelo.
A vždycky, když jsem si něco koupil, tak jsem zjistil, že to nejde. V sérii se to prostě nehybe. No. Takže to šlo hnedka jako na čip, super všechno. A proběhly tam taky nějaké jako další hrátky s tím a bylo to super auto. No a mělo to, ne, já nevím, kolik to tenkrát mělo, já s tím po těch čipech na tu brzdu víceméně jako nejezdím, netrápím tam to auto, ale ten soft se tam nahrával někdy kolem 225, 230 koní vlastně víceméně na ten TT-čkový motor s nějakým větším krokťákem, takže to už potom jelo pěkně, to jelo pěkně. No a pak přišla ta osudová rána, kdy my jsme se potkali v zaměstnání. To ještě nebyla ta rána, to ještě bylo v pohodě. To byl velký třesk. Ale pak přišla ta rána vlastně s tou služební oktávkou, no. To prostě... No tak můžeš říct tady divákům, jak velký a obrovský silný motor si v tom dostal? No, Husqvarna záběr 54 cm. Tak to není zas tak daleko od pravdy. Sekačka na trávu. Ne, tak tam můžeme zmínit vlastně pár forků, který se stalo. A první bylo to, že my jsme dost cestovali, že jo? Ty taky. Samozřejmě, ty taky, no. Měli po celé Evropě. Měli jsme tým lidí, který hodně cestoval. A lítalo se občas letadlem. A vlastně mě i tobě víceméně vyhovovalo, tak ty jsi měl sedmičkovýho bavoráka, takže taky to bylo schopný dojet někam mimo Kutnou horu občas. Tak nám vyhovovalo jezdit vlastně autem. Víceméně. A nechat si to platit. Nechat si to platit. On na tom žádný vývar nebyl, ale už jenom ten pocit, že jedeš nějakým svým autem, který mu věříš a který má nějaký výkon. A který máš rád. A který máš rád, tak prostě a. byla výhoda. A ještě k tomu nějaký kačky uměli prostě zbejt. Takže takhle se nějakou dobu jezdilo a pak management jako přišel na to, že nám dají služební auta, ale jako správný nízkolevelový korporátník dostal nějaký budget, nějaký, nějaký limity na značky a limity na obsah. A hlavně tam byla ta kouzelná kolonka, že se nesmí objednávat sportovní vůz a do sportovního vozu spadala jako i vlastně položka 4x4, takže tam nastalo vlastně už nějaká ta třenice. Která byla korporátně zakázaná, přesto ředitel našeho závodu standardně jezdil Superboost 4x4, ale ano, všechny pravidla se dají nějak přizpůsobit. Jak říká náš můj bývalý profesor, všichni jsme si rovní, akorát některý jsme si rovnější. No, takže tak. Tady by to bylo krásně. Tam si byl někdo rovnější. No. A tam nastal problém. A tam zůstal i nějaká třeba případ té lidské psychiky a ta, která mě zajímá do dneška, protože vlastně my jsme tam byli v tom týmu společně s tebou a tam jsme mohli krásně pozorovat, že třeba zase 90% těch lidí je rádo, že jo, že dostane to služební auto. Každý Čech je spokojený, když dostane služební auto. A je potřeba taky zmínit, že i ty finanční podmínky na ty soukromí kilometry tam byly víc než dobrý. Ne, no, jako, že, jasně. Že z finančního pohledu to bylo jako cool. Cool, jako cool. Bylo, no, bylo. Z toho jízdního už ne zas tak moc. Tam to pokulhávalo. Ne, tak tam můžu říct vlastně, já jsem chtěl říct dvě ty věty, které tam jako padly, jo. Ty vlastně nám asi zůstaly v hlavách do dneška. Jedno bylo, když já jsem teda zjistil, že neukecám ani 2 litr, ani 4 kolů prostě, takže dostanu trojkovou ovci v 1.6 TDIčku, jo. Já do té doby s takovým motorem nejel, přátelé, nejede to vůbec, mrtvola, prostě to ještě byla vlastně ta první, co to mělo 77 kW, ještě ten motor vlastně fungloval, nezajetej, takže to bylo úplně to. A já jsem tenkrát odešel do toho meetingu, kde se to vlastně rozhodlo, tak jsem odešel prostě jakoby naštvaný a říkal jsem, že dám výpověď vlastně, že jo. A tam jako někdo to byl z kolegů, tam někdo řekl, ty seš Romane jediný Čech, který dá výpověď z toho důvodu, že dostal služební auto. Přesně. Takže tam jsme se tenkrát v té uvolnění atmosféře jako zasmáli. No a druhá vlastně věc, co jsem chtěl říct vtipnou, bylo, když mi to z té Mladé Boleslavy vlastně přivezli, že jo. Oni to přivezli do firmy. Já si to pamatuju. A přivezli to vlastně na odtahovce. Že jo, nepřijeli po se přijeli na odtahovce. A mě zavolali na tu bránu, že tam teda mám jakoby řidiče s autem, který mě tam chce, já jsem tam přišel a tam byl ten s tou odtahovkou, koukal z toho okna,
A říkal, tak kde mám to mám schodit, šéfe, že jo. A já jsem tak briskně, myslel jsem to naprosto vážně, řekl, šlo by to třeba z macochy. A teď on se tak zarazil. Nový auto. A říkal, co vy to nechcete? A já říkám, ne, ne, tak se se mnou tak, začal se se mnou bavit, vlastně prýma chlápek a říkal mi, že mi dá radu, jako jo, tak se rozlít, jestli nikdo neposlouchá, říkal, dávejte tomu certle prostě od začátku, já mám známýho, ten tomu dával certle a teď ta 1.6 jezdí jako 2 litr. No. Tak tuhle radu, já už jsem to slyšel v dobách pionýrů, když jsme je zajížděli, jasně, že to funguje, no tak jsem tomu ty certle dával, stejně to nejelo, prostě úplně jako, neto, ale byl to průšvih v tom, že vlastně já jsem ten den, co mi to auto dali, tak já jsem přijel prostě tou 230 koněvou Audinou, 230 koní není žádný zázrak, ale to autíčko byla motokára malinký a mazalo to, že ho dalo se točit. A 4B6 v sedanu je důležitý říct. No a teď jsem si sednul tady do toho, jo. A teďka samozřejmě, byť to auto bylo nový, tak prostě ten, nechci říct luxus, tý B6 taky nebyl luxus, ale nedejchne to na tebe prostě jakoby to auto ničím. Je to takový spotřebák. No, je to takový no, jako no. Spotřebák. A teď jako čekáš, že to nepojede, ale nečekáš prostě, že to bude takovýhle průser, jako jo, že prostě. Takže já jsem s tím jel domů, teď jsem s tím zkusil po cestě ze zvyku předjíždět. Já myslím, že jsme na tom zkoušeli ještě hned ten první den nějaký kruháče, ne, a nějaký srandičky. To bylo ze Superbem, si myslím. Já myslím, že taky? I to s černou, no. Že to tenkrát, ty jsi to ještě objednal jako jedinou příplatkovou výbavu 17 terníky na to, ne? Jo, jo, jo. Jinak to byla docela holomáma. Tak mě, když jsem si schopil 17, jak tě na nic ním nezbyl. Tak ti vyndali klimatizace a dali ti kolo. No, no, no. A za odměnu, ještě když jsi objednal ty 17, tak vlastně oni ti dali jenom letní, že jo. A zimáky ti nechali klasicky 16. A nechali ty vystřihaný plecháčky, no, co byly, které byly opravdu tragický. Ten takže ultra hnus, to jako zlatý plecháč s plastovou puklicí, no, to byl těžký průser. No takže teďka zase, aby jsme neurazili, no, počkej, ale ještě neurazili majitele těch oktávek, jako jo, takže pro spousta lidí dobrý auto, já to nějak neodsuzuju, ale prostě každý jsme nějaký a každý chce něco, no. Taky, ale musíš říct, kolik jsi v tom nakonec najezdil. Tyjo, 70 tisíc. No. A všechno jsi to přežil. No ale jenom díky ESP, protože v každý zatáčce, kde jsi chtěl jenom trošku přibrzdit, tak to auto jako jo, jo, tohle, dělalo divy. Tohle je třeba potřeba říct, že u té trakové Octavie jsme si toho všimli oba dva, dělali to moje, já měl taky 1.6 automatovou, ale dělali to obě dvě, že to auto ve vyšší rychlosti uprostřed zatáčky, když se člověk dotknul trošku jenom brzdy, tak tak ono to má totiž, to vypadne z té zatáčky. Ono to má, pak jsem to někde jako četl a asi to na to něco bude. Nápravou, ne? To ani ne, ale že prostě snad Češi, teď nevím, co je na tom pravdy, ale říkám, mě to do toho sedí, jako hrozně rádi převážejí ty pytle toho cementu v tom a tak dále, takže oni tam dávali poměrně tuhý ty pružiny a z toho plyne potom tady to, že ten zadek byl prostě, když byl nezatížený, tak byl takhle uskákaný. No, ona se tam dávala, myslím, nějaká lepší ta zadní náprava až u těch 2 litrů RSA, takže ta 1.6 měla prostě jenom trubku a nazdar. Lečnou. No ale tak jsi to v tom přežil. Něco jsme v tom polítali. Občas jen tak tak. Já třeba v tomhle musím říct, že ty jsi si samozřejmě konfiguroval to auto v době, kdy jsi to auto absolutně nechtěl a byl to pro tebe jako ultimátní oprus. Že tak já ho měl hlavně nakonfigurovaný za 2 minuty, no, jo, a z toho mi minutu a půl trval výběr vzoru těch 17. Takže jsi se s tím ani nezacházel nějak do podrobností. Já třeba musím říct, že jsem si s tím dával jako trošku víc záležet. Byla tam pro mě prostě berná mince ten automat a to ACCčko, protože jsem věděl už díky tomu, že v tom budu trávit nějaký čas a do dneška můžu říct, že to byla asi jediný možný vítězství v tomhle pekle, který si jakoby mohl zažít, protože v tom manuálu jsme oba hodně často zažívali, že ať tam dáš, co tam dáš, mačkáš toho, co tam jde, tak prostě ta dynamika tam prostě jakoby není. A že člověk se tím řazením akorát otravuje. Z toho důvodu ten automat byl. A teď měl ale i silnější motor, vlastně, protože si to už byla 81, takže to jezdilo o trošilinku líp.
A ty jsi snad tenkrát v ceníku našel i nějakou chybu, ne? Nebo v svém konfigurátoru, si myslím, že ty Jo, už tam měl... na něco jsem je tam v tom upozorňoval, Že ty už no. tam měl tak... Ty už se s tomu tak pověnoval, že už jsi malý Já Boleslavi jsem našel... tam řešil ještě tenkrát nějak golfa, ale ten se mi tam nějak nevyšel do té měsíční splátky, ale buď tomu Volkswagenu, nebo to jsem jim psal, že tam měli chybu v nějakém tom konfigurátoru, protože správně říkáš, já tam zkoušel 1000 různých kombinací, protože už jsem prostě věděl, že v tom autě budu trávit jako mrtě času. A i v rámci toho budgetu, co tam byl, v kterým třeba dneska nesmyslně musím říct, byla povinně navigace, což bylo automaticky, že o 50 litrů prostě v prčicích a dobrý, tenkrát ty data nebyly ve světě, jako jsou dneska, ale už se to určitě prostě dalo řešit líp, že jo, nějakým Waze'em nebo Google Maps a podobně a člověk si to mohl prostě strčit do něčeho jiného, ale to jsou prostě ty korporátní politiky a to si rozebereme v nějakém special dílu život v korporátu a to my jsme taky měli povinno. A proč to nedělá? A proč jsme rádi, že už to máme za sebou, aspoň 50% z nás. A někteří se na to doufám brzo chystáme. Okay. Je to tak. No, takže okay. Těch témat do budoucna může být mrak.